Ahoj, vítejte u nového videa a tentokrát to bude 20 faktů o mně. Máme tu po dlouhé době nějaký takovýto sit-down video, tak jsem přemýšlela, jestli udám Q&A nebo nějaký fakta a dneska jsem si to tak jako dopoledne sepsala a mám jich teda 20. Kdybyste tady slyšeli nějaký chrochtání nebo něco, tak tady vedle mě sedíte už a dívá. Veď. Mám to teda tady sepsaný v telefonu, takže to budu asi číst. Nebo doufám, že vám nebude vadit, když to budu číst. Tak a jdem se pustit do toho videa. Jmenuji se Karolína. Jako malá jsem upadla na kole u babičky na zahradě na kachličky a uštípla jsem si půlku předního zubu. Ráda se rozhoduju svojí intuicí a je to i díky mému znamení, které je rak. Nesnáším čerstvý rajčata, ale miluji cokoliv rajčatovýho. Mám ráda nějaký systém, nějaký řád, teda hlavně v práci, a když to není tak, jak jsem zvykla, tak to hrozně špatně jakoby nesu nebo snesu. Nesnáším lidi, co se přetvařují, ale tak to je podle mě u většiny lidí. Mám radši menší kruh kamarádek, vlastně moje tři nejlepší kamarádky mám už ze základky a pak mám tak jako z nějakého jinačího vždycky období mám většinou jednu kamarádku a přijde mi to tak lepší, protože vím, že se na ně můžu kdykoliv spolehnout. Nejím jakékoliv teple zpracované ryby, ale miluju sushi a poke bowl s rybama, jakože s tuňákem nebo s lososem. Jediná výjimka, která je u mě, je na Vánoce kapr. To prostě musí mít kapra s bramborovým salátem. Mám mladšího brášku, asi cca podle mě o 10 nebo 11 let. Od malička nesnáším nemocnice a mám to doteď. Prostě kamkoliv jsem měla někoho navštívit, tak z toho mám hrozný strach. A i když vím, že se mi nebude nic dít, ale prostě já to úplně nesnáším. Já prostě jenom cokoliv vždycky přijdu do té nemocnice a cítím tu dezinfekci, tak je mi prostě hrozně úzko. Miluju péct, ale to jste si už asi všimli. Jedinou věc, kterou úplně nesnáším dělat v domácnosti, je žehlit. Když jste viděli ten koš, co tam na mě čeká, tak se mi normálně z toho chce brečet. Ale to je fakt jediná věc v domácnosti, co mi vadí a co ji hrozně nerada dělám. Moje nejoblíbenější jídlo jsou francouzské brambory, ty bych mohla jíst dennodenně. Miluju kávu, ale nemám ráda věci z kávy, jakože bonbony z kávy nebo nějaký dezerty z kávy, prostě to ne. Ráda se zpívám v autě, i když si myslím, že zpívat neumím, ale vždycky, když jedu ráno nebo pak večer z práce, tak úplně to tam si bohulím v autě a zpívám si. Nerada zkouším nové jídla, ve smyslu, když jdu třeba někam do restaurace a něco mi tam zachutná, tak když tam jdeme třeba po nějaký době znova, tak si dám to stejný. Prostě, když mi to chutnalo předtím, tak si to dám ráda znova. Mám ráda psy, ale ne kočky. Jsem přátelská, jsem bordelář a miluju cestování. To by bylo z 20 faktů o mně všechno. Já doufám, že tímhle způsobem jste se trošku o mně víc dozvěděli. A to mě tady rozptyluje a už tady mě kliká baterka, že se mi za chvilku vybije foťák. My se tady takhle s vámi rozloučíme i s Teuškem, viď? A co? Co tam řekneš? Můžu nechám jít. Tak doufám, že se vám video líbilo. Bylo to takový trošku něco jinačího. Po dlouhé době takový sit-down video. A budu ráda, že mě začnete sledovat na mých sociálních sítích, na Instagramu nebo na blogu, v případě tady dole na YouTube. A uvidíme se brzo u dalšího videa. Ahoj!